Ahoj, tady Petr Michálek, vítám vás u dalšího dílu podcastu Kam jdeš, který natáčím s inspirativními hosty venku, při chůzi a bez střihu. Tentokrát jsem na procházku vyrazil s Michalem Bergem, který se nedávno, bezprostředně po neúspěchu v evropských volbách, vzdal spolupředsednictví ve straně zelených. Proč to udělal? Proč se zelení nemohou odrazit ode dna? Jak je na tom česká levice? Proč se přesěhoval do Brna? Co si myslí o ruském bombardování ukrajinské dětské nemocnice? Jak čte vítězství levice ve Francii? To všechno jsou otázky, na které došlo. A ptal jsem se i na kauzu Bečva, které byl Michal velmi blízko. Byl to jeden z těch rozhovorů, kdy jsme po vypnutí kamery sedli na pivo a pokračovali dál. Tříbili jsme názory, vzpomínali na Zlín a hlavně vymýšleli nové věci. Michal kategorii inspirativní host naplňuje vrchovatě. Tak si sedněte za volant nebo lehněte na lehátko, případně vyražte na ranní běh, dejte si nás do uší a pojďte s námi. Připomínám, že na Spotify či YouTube najdete už víc jak 50 takových rozhovorů a na www.kamdeš.art si můžete číst i mé newslettery. Ten poslední je o tom, jak jsme na jamu pořádali kurz sebeobrany. Ale to už na úvod stačí, vyrážíme. Tak jo, tak můžeme vyrazit? Můžeme vyrazit. Začít. Tak Michale, ty jsi mě vzal sem do Wilsonova lesíku, po té, co my jsme se dost náhodně potkali v centru Brna. Mě to vlastně překvapilo a potom mě překvapila i ta informace, že ty žiješ v Brně. Jak je to čerstvé? No, je to čerstvé pár měsíců. Jsme teď tady právě kousek od Wilsonova lesa. A tady to je moje oblíbené místo. Jednak je tady hřiště, kde chodíme s dcerou. A jednak, když chodím běhat, tak tady začínám svoji trasu. OK, a jaký byl důvod? A samozřejmě pusť jenom tam, kam chceš, abych byl puštěn, a hlavně posluchači. Ale jaký byl důvod se přestěhovat do Brna? A primárně to bylo kvůli práci mojí ženy, která mohla si rozšířit úvazek v organizaci Na zemi, kde pracuje, kde dělá ve vzdělávání. A už jako nebylo to slučitelné s tím, že by tady dojížděla ze Vsetína, jak tam, kde jsme bydleli předtím. Ano. A zároveň jsme si řekli, že už se chceme zase posunout třeba do nějaké nové etapy, takže to vezmeme jako příležitost se přesunout sem a tak teď máme prostě, objevujeme možnosti Brna, co všechno tady nabízí. Hezky, hezky. No tak to zažíváš něco, co já jsem zažíval před dvěma lety. Velmi čerstvé. Jak se ti tu líbí v Brně? No, jako pro nás bylo důležité, aby se tu líbilo dceři, aby se nějak zvládla ten přechod. A ve školce je to úplně super, chodí tady do lesní školky. Díky tomu, že kolem té školky je taková dobrá komunita, tak jsme si našli jako plno dalších kamarádů i pro ní a tak. Hezky. A samozřejmě my jsme tady už v Brně předtím máme hromady kontaktů, protože moje žena tady studovala, takže jsme tady jako byli docela často, tak teď se k tomu zase vracíme. Ale co je zajímavé, že nějaké třeba naši kamarádi se občas zase stěhují prostě někam na venkov, jsou v té fázi, kdy si opravují různé opuštěné domy někde na venkově a berou to jako zase u odchod z toho města. Ano. A tak my jsme přesně v té opačné fázi, že jsme jako konečně dospěli do velkoměsta a využíváme ty možnosti, které nabízí. No, no jak se i na to vlastně, na tenhle fenomén díváš ty i politicky, sociologicky, protože já teda nemám žádná data, ale mám pocit, že ten moment, kdy naše generace právě šla na venkov a pěstovala bazalku a byla z toho šťastná, tak už je vlastně pryč a spíš se ukazuje, že teda pak ty kroužky s dětmi a tak dál, že výhodnější je být v centru, nebo jak to vnímáš? Někteří lidi, a to jsem se i teď právě s někým zase setkal, to berou zase jako nějakou nutnost, že nejsou schopni to zaplatit, to bydlení v tom velkém městě, pokud prostě se to nějak nesejde, nějaká kombinace dobrých okolností. Takže nemyslím si, že to je úplně mimo, je to ale opravdu spíš jako tlačeno těmi okolnostmi, že to není úplně dobrovolné a potom se teda na tom hledají ta pozitiva. A takovej ten opravdu odchod na venkov, to je něco, s čím jsme se vlastně docela setkávali na tom Valašsku, kdy mnoho lidí, dejme tomu trochu alternativněji zaměřených, ano, tak se vlastně úplně odstřihne od toho světa a přestěhují se někam na paseky a tam si chovají ty ovce. Maringotce. A přesně, jo, maringotce, nebo si opraví nějakou dřevěnici nebo něco takového. A to ale pro nás teda vůbec není. My jsme jako společenští lidé, takže se snažíme, jako, ať už jako, že člověk se zajde někam na nějakou kulturu, a nebo že se sám na něčem podílí, prostě chce být součástí nějakých organizací, komunit. A to právě tady zase v tom Brně to nabízí víc. A myslím si, že to je jako
tendenci, že prostě moderní lidi budou chtít žít ve velkých městech, protože tam prostě se to jako koncentruje všechny ty možnosti, ať už pracovní, společenské, možnost potkávat se s lidmi, kteří zase zastávají podobné hodnoty. A myslím si, že to vylidňování těch nejenom jako venkova jako takového, to už samozřejmě probíhá dlouho, ale i těch jako menších měst. No právě, tak teď ten prostě to bude. Ty jsi to zažíval ve Vsetíně a já jsem to v podstatě zažíval i ve Zlíně. No. A Zlín bych nenazval malé město. Je to prostě krajské město a přesto jako je téma číslo jedna v podstatě, kromě dopravy, je, že ti mladí tam nezůstávají. Jako, ono to je sebe podporující se proces, protože čím víc lidí odchází, tak tím víc lidí odchází, protože se jednak najednou tam nemáš ty kamarády a ty blízké, protože už odešli všichni a zároveň se díky tomu vlastně mění i ta struktura těch obyvatel a struktura těch služeb, které tam jsou k dispozici, které zase nemají vůbec důvod tam nalákat nějaké lidi, aby tam zůstali. Samozřejmě jsou výjimky, třeba teďkom v Rožnově, jak oznámili tu obří investici do té fabriky na čipy, tak to prostě bude, dejme tomu, zajímavá pracovní příležitost pro lidi s nějakým vzděláním, takže tam díky tomu i vzniknou třeba nějaké návazné služby, ale myslím si, že to je výjimka, že spíš budeme opravdu sledovat jako odchod z těch měst prostě ještě do těch větších měst. A je to dobře? Nebo nemáme s tím něco dělat? Já si myslím, že se to nedá nějak jako tomu nějak extra bránit. Dá se to možná trochu zpomalovat, protože i znám zase jako menší města, ve kterých se ten způsob, jakým se tam prostě ty věci fungují, tak je trošku vstřícnější vůči dejme tomu lidem, kteří by jinak zvažovali ten odchod. Já mám třeba kamaráda starostu Krnova, Tomáše Hradila, a ten tam prostě dělá zajímavé věci v Novém Jičíně, Břeclavi a tak. A jsou prostě taková i menší města, kde dokáží třeba, já nevím, pracovat s tím veřejným prostorem, že to tam vypadá líp, jo? Nebo snažit se snižovat ty rozdíly ve školství, že tam nejsou nějaké segregované školy a podobně. A jsou to takové drobnosti, které potom samozřejmě si řeknu, jo, tak to město funguje nějak jinak. Ale té obří jako síle vylidňování některých těch regionů, to myslím úplně nebude možné jako zastavit. A to je často vždycky předmětem, že o těch politických proklamací na té komunální politice, že musíme zastavit jako snižování počtu obyvatel toho města, ale zároveň to často není vůbec vlastně nějak, že by existovaly nějaké konkrétní kroky, které by k tomu jako vedly, protože tam samozřejmě nejde jenom o pracovní místa, to je jedna věc, lékaře, aby tam člověk měl dostupné, aby tam měl místa ve školkách a ve školách, ale pak i zároveň jakékoliv prostě kulturní vyžití a cokoliv dalšího. A to zase, když to úplně jako bazálně srovnám, tak tady prostě si v Brně člověk samozřejmě může vybrat nějaký koncert nebo někam do klubu, kde půjde. Ale není to jenom, že tady ty kluby jsou, ale jsou i podporovány městem. Ale na těch malých městech tak to vlastně vůbec není. A tam, když se něco děje, tak si to všechny ty lidi musí zorganizovat sami s tím obřím rizikem. Jednak, že to prostě je vždycky finančně náročné, může tam zůstat sekera, když lidi nepřijdou. A já vždycky říkám, že na tom malém městě, když tam prostě kamarádi třeba organizovali nějaký koncert, tak jsme tam prostě museli jít, i když se člověku nechtělo, protože by se stalo, že už nikdy takhle, jako už tak něco podobného se neuspořádá, že to kapelu prostě nepozvou. Takže zatímco tady se člověk vybere, prostě jestli někam chce jít, nechce jít, prostě má mnoho možností, tak tam prostě jednou za půl roku přijela nějaká kapela, na kterou bych jako teoreticky šel, ale musel jsem na ní jít, protože jinak by to už nikdo zase třeba neuspořádal. No. Tak doufám, že tohle nebudeš cítit, až ti pošlu pozvánku do našeho divadla, kam jdeš po prázdninách. To se rozhodí svobodně samozřejmě. Prosím tě, Michale, já bych rád ťuknul i nějaké aktuální politické věci. Bohužel teda v tom prvním případě, ale jsem z toho otřesen a říkal jsem si, proč o tom s tím Michalem nepromluvit, byť je to takhle čerstvé. Dnešní útok Ruska na ukrajinskou nemocnici, teď jsem rychle četl, než jsi přišel, že i porodnici. Tvoje první reakce na tenhle akt, je to vzkaz násilí, nebo je to snaha vyprovokovat k nějaký protireakci? Já si myslím, že to nejsem úplně expert na zahraniční politiku, ale myslím si, že je to nějaký způsobem vzkaz tomu Viktoru Orbánovi a lidem tohoto kalibru, kteří vlastně neustále se snaží nám ukázat, že se jako s tím Putinem dá domluvit a vlastně den potom, co tam ten Orbán přijel a že bude jednat a že on je tím mostem, tak mu vlastně dá tenhle ten vzkaz, že to vůbec takhle není, že
si tady pan Orbán může říkat, co chce, a stejně je to prostě, že si ten Putin zase bude dělat, co chce. Jo? Že myslím si, že to je nějakým způsobem, jakým jakékoliv aktivity, které by měly jako vést k nějakému diplomatickému řešení toho konfliktu, tak vlastně to jako úplně smete ze stolu a dělá z těch lidí takové užitečné idioty. Počkej, tak to říkáš něco, co mě vůbec nenapadlo, tak to jsem moc rád, protože já jsem to chápal tak, že Putin by chtěl s Trumpem potažmo se domluvit na tom, že půlka Ukrajiny zůstane jeho, dát si chvilku klid a potom zase pokračovat. To je možné, ale to se ale musíme počkat až na podzim do těch, k těm americkým jasně, volbám. Jasně. No ne, ale tak teďka, pokud je to tak, jak říkáš, ve smyslu, vy si tady mluvíte o tom, že mír a že se mnou se dá domluvit a já vám vzkazuju, že teda v žádném případě ne, tak je to jenom teda zvyšování své ceny, jako tak to nebo... Asi jo, a spíš je to ukaz, jako tím dává vzkaz tady těm různým Orbánům a Ficům a podobně, že o ně vůbec nejde a oni si můžou říkat, co chce, jsou takový jenom jako fakt užiteční idioti, kteří ale v zásadě prostě nemají vůbec šanci tu situaci nějak ovlivnit. Nevím, jestli s tím měli co dočinění třeba ty francouzské volby, kde se prostě očekávalo vítězství té krajní pravice a Marine Le Pen a tak, a to se nestalo, která samozřejmě by tomu Putinovi určitě to vyhovovalo víc. Jo. No to otevřel i druhé téma, které jsem s tebou chtěl probrat, protože levice a zelené beru jako rozhodně levicové hnutí nebo stranu, logicky, tak čerstvé volby ve Velké Británii a to překvapení i ve Francii. Já se v tom teda vyznám ještě méně než ty rozhodně, ale v každém případě jsem zaznamenal tu kritiku České televize, jak špatně o tom jako referovali a že katastrofa a že tady vůbec jako nemáme ty informace ohledně té levice. Tak jak tohle to vnímáš? Je to jako dobrá zpráva nebo špatná zpráva? Tak dobrá zpráva je určitě to, že se podařilo právě díky té dejme tomu sjednocené levicové a pak i spolupráci s dalšími subjekty jako zastavit ty potenciální zisky té krajní pravice. V té Británii to bylo samozřejmě vysvědčení nějaké nekompetentní vlády, takže to má i trošku jiný kontext. A ano, myslím si, že u nás i právě v těch veřejnoprávních médiích, ale bylo to vidět i od vyjádření některých politiků, kdy vlastně je bráno to, že tady je nějaké riziko prostě krajní pravice nacionalistických stran a podobně a vedle toho je nějaký levicový blok, dejme tomu, nebo zelenou levicový blok a že to je bráno jako stejné riziko, tak to si myslím, že je úplně absurdním nepochopením jednak toho, že jako dávání vůbec nestouměřitelných prostě rizik na misku vah, ale zároveň i toho, že se ty věci berou jako nějakým českým prostě pohledem, kdy vlastně opravdu cokoliv jako levicového je bráno jako neakceptovatelné, ale tady je vidět, že když se člověk podívá na ty výsledky v té Francii, tak ta levicová koalice měla jako zásadně nejlepší výsledky prostě ve velkých městech, v bohatých čtvrtích a zřejmě to tedy jako není tak, že je to nějaké bráno jako nějaké ohrožení nebo nějaké riziko. Je to naopak bráno, že to je ten způsob, jakým způsobem se dá nejenom zabránit těm výsledkům krajní pravice, ale zejména taky odstraňovat ty příčiny, které vedou k tomu, že je někteří lidé volí. Hele, a můžou být tyto dva případy inspirací pro českou levici? Ty si teďka čerse jako poté, i v tom mě když tak zastav, možná teďka s politikou nechceš mít nic společného, že vzdal jsi se spolupředsednictví, prohlásil jsi, že už nechceš kandidovat, že to mají dělat jako jiní, ale přesto si myslím, že jsi homopolitikus, tak se tě ptám. Nejdřív ta otázka zní takto, je vůbec šance na tom, že v tom českém kontextu, po té historii, kterou teda máme za sebou s těmi levicovými pokusy, že teda vstane nějaký fénix z popela? To úplně nevím. Myslím si, že u nás ta dělící linie je opravdu více prostě u těch, dejme tomu, liberálních a konzervativních hodnot, ale zároveň s tím je bráno prostě vždycky jako smeteno ze stolu cokoliv, co alespoň trošku se dá jako označit za levicové, přestože jsou to jako politiky a politická opatření, která by právě tomu, aby lidé volili nejrůznější extremisty, mohla zabránit. No jednoznačně, ale prostě, dokud se na tom všichni shodují, že potřebujeme jako, silnou levici. Jako prostě zvyšování minimální mzdy, já nevím, prostě
kvalitnější školy v těch okrajových regionech. Souhlas, jo. No. A tohle to všecko prostě nemůžeme brát, že to jsou nástroje, které jsou užitečné jenom těm lidem, kterých se týkají, ale jsou právě přeneseně užitečné i společnosti jako celku, protože dejme tomu, ty lidi nebudou se cítit strašně prostě odtrženi od toho, co se tady děje, a tudíž nebudou volit nějaké spasitele, kteří jim prostě naslibují cokoliv, a tím pádem to samozřejmě potom vede i jako celkově kvalitě demokracie, nebo i tomu, že když třeba někomu záleží na tom, jak si zmínil tu Ukrajinu, no tak je jasné, že prostě lidé, kteří tady prostě hlásají, že nemáme pomáhat Ukrajině, máme pomáhat vlastním lidem, tak tohle to vlastně zneužívají tady tuhle tu chudobu. Takže já si myslím, že to je v zájmu jako úplně všech, a samozřejmě můžeme se furt bavit o tom, jestli teda jako pojem levice nebo orient, jako ta politická, to sebezařazení. Prostě já si myslím, že je mnoho lidí, kteří, když jim člověk vyjmenuje 10 jako levicových opatření, tak z nich prostě 9 podpoří, ale na konci se stejně neoznačí, že by prostě se označili za levičáky. Jo. A myslím, že v tom je ten problém, a samozřejmě součástí toho problému je tady to, jakým způsobem je o tom informováno v těch médiích, kdy prostě včera to, oni to potom smazali, ale byl tam takový ten jako tweet, že prostě na druhém místě skončila centristická koalice Macrona a třetí skončila krajní pravice, ale nikdo tam nezmínil tu první, první levicovou koalici, což přišlo všem už úplně absurdní tohleto. A já si myslím, že ta spolupráce prostě musí tady nějakým způsobem nastat, protože není to určitě tak, že my těm lidem, kteří prostě na tom nejsou zejména ekonomicky tak dobře, budeme jako vysvětlovat ty výhody té demokracie a výhody toho všeho. Jo? Prostě oni to musí pocítit ve svých peněženkách, že prostě mají možnost zajistit sobě, svým dětem, své rodině nějaký kvalitní život, a pokud tohle se nestane, tak jakékoliv vysvětlování toho, proč je potřeba pomáhat Ukrajině, proč je potřeba volit demokratické strany nebo být součástí Evropské unie, tak to bude zbytečné, pokud to prostě nezlepší kvalitu jejich života. Jasně. Takže problém přeneseně, domýšlím opravně, je ten, že ale tolik lidí věří, že tu tisícovku navíc peněžence, když to zvulgarizuju, jim dá spíš Babiš než Zelení. No to asi jo, tak to samozřejmě je velmi pravděpodobné, že to tak je. Nám se samozřejmě nedaří tady tohleto vysvětlovat, ale myslím si, že i zároveň mnoho lidí, kteří třeba volí nebo sympatizují se Zelenými právě z důvodu toho, že jim přijde důležité prostě myslet na životní prostředí, udržitelnost nebo na lidská práva, tak tuhletu socioekonomickou rovinu v tom vůbec nevidí. Takže i jako lidi, kteří, ano, já prostě si myslím, že je důležité prostě chránit klima, chránit životní prostředí nebo podporovat Ukrajinu, tak nepřijde jim důležité, že potřeba, dejme tomu, zvyšovat minimální mzdu. Takže jako i je vlastně, myslím si, že lidi přímo v Zelených to jako chápou a chtějí to prosazovat, ale je vlastně, neexistuje to publikum, které by to dokázalo jako ocenit nebo to pobralo za své. Jaký je to pocit jako u tebe konkrétně? Už po několikáté kandiduješ za Zelené a chci tě trošku vyprovokovat, a pořád jsou to 2%. To je strašně zajímavý pocit, protože prostě nám vždycky dá hlas třeba 50, 60, 70 tisíc lidí. A tak si řekni, jako, že děláš něco, co ocení 70 tisíc lidí. Jo. To není úplně málo. Jo? Jo. To je vlastně docela jako jako v jakémkoliv jiném oboru by to bylo úplně super. Bez zesporu. Jo, ale samozřejmě v té volební matematice to úplně moc jako neznamená, nebo samozřejmě má to nějaký i jako obal, to znamená, jsou nějaký lidi, kteří by nám dali ten hlas, kdyby prostě věděli, že to jako vede k nějakému mandátu. Takže je to vlastně jako takový ambivalentní pocit, že na jednu stranu ano, prostě k výsledku jako volebnímu to nevede a prostě dostávají ty hlasy lidi, kteří prostě třeba zastávají úplně opačné názory. A na druhou stranu, a nejenom třeba tady tyhle ty jako desítky tisíc nějakých, dejme tomu, anonymních voličů, ale že jako mnoho lidí, kterých já si osobně vážím za to, co dělají, tak řekne, jo, já prostě si myslím, že to, co děláte, tak to je to správné, že tyhle ty hodnoty bychom tady měl zastávat. A že to jsou prostě lidi, spisovatelé, spisovatelky, hromada hudebníků a lidi tady z kultury nám vyjádřila podporu. Jo. Takže vlastně
Je to strašně ambivalentní a vlastně ten důvod, když jsem jako se rozhodoval o té rezignaci, tak jsem říkal, dobře, není to tak, že to vlastně nikdo nechce a že to je úplně nesmyslné. Je to prostě jenom něco, co se prostě v českém kontextu musí rámovat jiným způsobem, který já úplně v tu chvíli nevím jak. Jenom dodatek, kdyby tenhle podcast poslouchalo 50 tisíc lidí, tak já jsem šťastný, samozřejmě, takže to je jako respekt. A chytnu se toho závěru. A ty nevíš jak, ani po těch letech s tou zkušeností, to znamená, že dáváš prostor novým, mladším, kteří vědí jak? Nebo... Já možná i to tak opakuju, vysvětlím. Já jsem jako zkoušel různé možnosti a i v tom, že jsem prostě dělal komunální politiku na tom malém městě, tak jsem tam samozřejmě nějakým způsobem byl schopen ty lidi oslovit. V posledních komunálních volbách na Vsetíně jsme měli asi 15%, což si myslím, že byl jako úplně ten strop, vlastně, kam jsme se dokázali dostat na této, jako prostě na konzervativním Valašsku s nějakou takovouhle politikou. Jinak pana Čunka jsme každé další volby jako stahovali. Aha. A začínali jsme, kdy my jsme měli 12 a on 30 a teď jsme měli 15 a on 16, takže myslím, že ale to samozřejmě je už nějaký detail, ale myslím si, že se ty to, co se nám třeba podařilo na té lokální úrovni, nepodařilo prostě přehodit do té celostátní. A myslím si, že a to zase se potom jako já ptám, jestli já osobně jsem jako člověk, který to vůbec je schopen dosáhnout, protože například můj životní styl a moje záliby jsou jako hodně odlišné od nějakého mainstreamu nebo nějaké majority. A tím neříkám, že to jako lepší nebo horší, ale prostě jo. Jako já jezdím na dovolenou vlakem a jezdím tady na kargokole a mám prostě hromadu jako jiných zážitků, nedívám se na seriály v televizi, že vlastně je pro mě docela složité se jako vůbec, jako, že si myslím, že každý politik nebo politička musí být do jisté míry jako lidový, aby byl schopen se k těm lidem aspoň trošku přiblížit a pochopit jejich jako způsob fungování a nejenom ho pochopit, ale jako chovat se tak, aby to bylo součástí prostě toho, co oni zase očekávají od těch politiků. A já si jako vždycky kladu otázku, nebo teď si potom kladu otázku, že já toho asi nejsem úplně schopen, že jsem tak odlišný od těch lidí, že si myslím, že ta politika, že podle toho potom jako taky vypadají ty výsledky, no, že prostě mě volí jenom ty lidi, kteří jsou tak podobně prostě někde posunutí úplně na okraj. No ale to je tím pádem to jádro, protože ty si zase tím, že žiješ tím, co říkáš, nebo naopak, tak si uvěřitelný, si autentický, ale zároveň teda nejsi mainstreamový. Takže co? Takže řešení je najít někoho, kdo se kouká na seriály a přitom... Myslím si, že tam jako je asi řešení, aby to jednak byli lidi, kteří jsou opak jako trochu víc lidoví, ale takoví lidi jsou i prostě v... jako mezi zelenými politikami a političkami, jo? To, protože zase neříkejme si, že všichni jezdí na dovolenou vlakem. Jo? Jo. A to je mimochodem, když jako jsem měl nějaké kritiky, prostě lidi, kteří mě kritizovali, tak tohle na mě oceňovali, že jsem aspoň jako autentický a že neříkám lidem, že nemají lítat a sám bych jako lítal, což jako samozřejmě jako s tím je spojené. A myslím si, že zároveň, že ta fronta právě, ta česká, která by měla tu zelenou politiku prosazovat, musí být prostě širší a musí být jako lidovější. Přesně proto, aby byla jako akceptovatelnější pro širší publikum. A vždycky, když jsem třeba se o tom bavil s Honzou Krajhanzlem, ekopsychologem, o tom, jakým způsobem ta, dejme tomu, klimatická témata prosazovat v české politice, tak on říká, no, ale myslím si, a podle dat, které tady jsou, že v Česku tohle to prostě musí o tom mluvit nějaký starší pán, fousatý, který prostě takový svěrákovského typu bude mluvit prostě o té naší přírodě a krajině a lidi mu to budou brát, jako, že to bude velmi autentické. A takový člověk prostě třeba tady teďkom není, ale myslím si, že by jistě to prostě je zase jako jiný způsob, jak by se to dalo dělat. To je hodně zajímavý. Takže ono jde, víc se bavíme možná i o tom, jak, než co říkat, jo? Je to i tahle poloha? Jo, myslím si, že jo. Ty hodnoty, které jako zelení zastáváme, si myslím, že jako zastává hodně lidí a když se zase dělají nějaká data, tak třeba tomu prostě až nějakých 15% lidí zase odškrtne, že ano, tohle, jo. Mm-hmm. A teď je samozřejmě je o to balení, o to, kdo to reprezentuje, v jakém kontextu se to objevuje, jaká je ta druhá nejlepší nabídka, to znamená strana, která sice nezastává ty hodnoty tak 100% přesně, ale dostatečně na to, abych jí mohl hodit ten hlas. A to všecko potom dělá výsledně to chování těch lidí u těch voleb. A ve straně zelených je teď teda nálada, že musíme tím pádem něco změnit, sehnat někoho, kdo se kouká na seriály, sehnat starého modrého muže, Zdeňka Svěráka, který o tom bude povídat, a nebo
já chápu, že to je kombinace, jo, ale nebo jako převládá uvnitř ten pocit, že my máme pravdu, jsme jedineční, na naše slova dojde a jde o to prostě vydržet trpělivě u toho, protože za chvilku těch požárů bude tolik, že lidi se k nám začnou obracet. Takové názory se objevují a nejenom třeba u nás, ale i zvenčí. Já se zase úplně nemyslím, protože lidé prostě dokážou jako měnit svoje politická přesvědčení. To znamená, že když je někomu 20 a prostě volí progresivní zelenou stranu, tak to neznamená, že ve 30 bude volit a naopak. Jo? Ono se to prostě může proměňovat. Myslím si, že v tuhletu chvíli je tam jako mix toho zklamání, jednak jako z výsledků těch evropských voleb a z toho úsilí, které jsme do toho dali, které se potom neprojevilo úplně v tom výsledku. A zároveň, jako to, co, když se zase člověk podívá na celkový ten kontext, a to je podle mě důležité poznamenat, že v těch posledních volbách, těch evropských, to nebylo tak, že neuspěli zelení a ostatní, kteří mají podobné hodnoty, uspěli. Ti naopak taky jako neuspěli, jo? Že prostě aha. Piráti, kteří jsou hodnotově prostě blízko, prvním programem blízko, tak šli ze 3 europoslanců na jednoho. Starostové taky asi čekali lepší výsledek, jo? Sociální demokracie, když se sebíjá na druhou stranu, tak měla jenom prostě o pár tisíc hlasů víc než my. To znamená, že celá tady tahle ta ten politický směr je na nějakém ústupu a naopak rostou nějaké úplně opačné extrémy. A to si myslím, že je ten hlavní, ta hlavní jako message, kterou si z toho bereme a kterou si myslím, že je potřeba, aby si z toho brali i ty ostatní strany, které na tom jsou podobně. Mm-hmm. A říkali si nejenom, že to není fakt jenom o nás a o jedné té konkrétní straně, ale co dělat pro to, aby tenhle ten politický směr vůbec jako měl tu reprezentaci a tyhle ty lidi měli své zastoupení. A tam si myslím naopak, nebo třeba ta Francie je trošku jako tím vzorem, že prostě díky tomu, že strany, které ještě měsíc zpátky v evropské volební kampani šly prostě po sobě jako hlava nehlava, tak najednou se prostě dokázali domluvit, protože zjistili, že ten nepřítel je někde jinde. Rozumím. Mimochodem, ty jsi několikrát zmínil ten vlak. Já jsem díky tobě jel nočním vlakem na Lebu, tenkrát se syny. Ještě jednou ti moc děkuju, že to bylo úžasné teda nastoupit v Ostravě a probudit se u moře v Polsku. A to jsem objevil jenom díky tvýmu statusu na Facebooku. Teď tam mimochodem s rodinou jedeme teda už autem, ale jedeme tam znovu, protože to je kouzelné místo. Je to pro tebe vlak pouze jako prostředek ve smyslu ekologie, udržitelnost, anebo je tam i něco jako rudišovského, hlubšího? Určitě, já zároveň, ale jako nejsem takový ten typ, to je třeba spíš moje žena, že bych se dával do řeči s neznámými lidmi ve vlaku a zaplétal s nimi hovor. Mě to opravdu spíš jako zajímá jako nějaký prvek, prostě jak v krajině, tak v lidských životech, tak historicky, přesně jak o tom píše ten Jara Rudiš. Ale ten dopravní element je podle mě jako strašně zajímavý v tom, že taky jsem prostě dřív, když jsem měl firmu a podnikal, tak jsem prostě všude jezdil autem a prostě vždycky to tam otočil tam a tam a tohle. A vlastně si člověk teprve jako musí zvyknout tomu jinému tempu nebo režimu při fungování tím vlakem, ale teďko mi to tak, že když mám někam jet prostě autem, tak mě to velmi jako stresuje, takže ten vlak je prostě pro mě úplně jako pohodová záležitost. Teďko v létě v srpnu máme plánu jet na celý měsíc na tu Interrail jízdenku po Evropě s celou rodinou, takže si to taky ošaháme ještě i různá zajímavá místa. A právě i ten koncept toho, že se člověk dostane prostě na zajímavá místa, kam by se prostě jiným způsobem nedostal, protože my jsme třeba kdysi jeli na svatební cestu a dojeli jsme až do Madridu, takhle, takže člověk vždycky je 2 dny tam, 3 dny tam, zůstane si kde chce a to se mu prostě, když někam letí letadlem, úplně nepodaří. No jasně, vystoupíš v centru, neřešíš parkování. A mimochodem, já jsem byl úplně fascinován tou úrovní, protože pro mě noční vlak s lůžkem znamenalo jako velké ohrožení pro ty syny. Jsem měl kudličku u sebe a kontroloval jsem furt zámek a byla to úplná pohoda, jakože. Fakt jako bezpečné, dobré to bylo. My jezdíme jako s dětma nebo jako s malou dcerou a s našimi kamarády, co mají děti, taky už jejich prostě od roku, a když měli rok a teď taky, když čekám, jedeme vlakem, tak se mi dcera vždycky ptá, jestli to je jako denní vlak nebo spací vlak. Jo. Michale, já ještě v poslední části nemůžu nevyužít příležitosti
a zeptat se, protože to bude za pár měsíců 4 roky od havárie na Bečvě. A já přes tyto prázdniny, protože my jsme se rozhodli to zařadit do našeho dramaturgického plánu, ten příběh, asi v únoru 25 by mohla být premiéra, tak to vlastně sepisuju, tak jsem si říkal, no tak toho využij a rovnou se Michala zeptej. Ty se tomu tenkrát logicky dost věnoval. Je něco novýho, co si s odstupem myslíš, protože máme za sebou rozsudek, ten jaký je, nahá oblečená, už se nic nebude dít, ten příběh je takový, jaký se dalo tušit, že se nic nedozvíme. Já jsem, jako z toho se beru takové několik ponaučení. Jednak teda jsem měl možnost tam strávit několik těch soudních jednání, protože ten soud byl na stejné ulici, kde jsme bydleli na Vsetíně, takže jsem tam jako chodil docela často a vlastně jsem byl docela překvapen, jakým způsobem fungují u nás soudy a že jako budu rád, když se k žádnému soudu nebudu muset dostat, ale jako nejenom prostě že ten rozsudek byl takový, ale vlastně, že tam jako to technické zázemí těch soudů je tak strašně otřesné v dnešní době, jo, že i ten jako způsob toho fungování bych trochu čekal, že přece jenom jako pokud teda jako se jako pravice i levice na něčem zhodne, takže by teda stát měl zajišťovat tu spravedlnost a tudíž, že bychom na to měli dát dost peněz a ne, že prostě v celé soudní síni bude jediná zásuvka a to bude mít ta paní zase zapisovatelka a takové detaily, ale to samozřejmě může být někde jinde jiné, ale není to úplně to důležité, ale spíš člověk nemá moc možností prostě se potkat s tím soudním systémem. Tady zároveň pro mě bylo jako velkým ponaučením, že ta kauza postupem času jako až na opravdu pár desítek lidí z toho regionu vlastně úplně všechny přestala zajímat. Mm-hmm. A přestože to prostě byla jako největší ekologická kauza prostě z naší historie nebo prostě novodobé historie, tak to opravdu jako nikoho téměř nezajímalo, kromě teda fakt jako těch pár rybářů, aktivistů z toho regionu. A musím teda zaklepat i vlastně pár těch místních novinářů, kteří tam jako zase pravidelně chodili na ta jednání toho soudu. Mm-hmm. A přesto, že to vlastně jako v začátku se tam všichni chodili fotit k té Bečvě, tak bylo vidět, že vlastně to je opravdu čistě jenom jako jeden z dalších prostě nástrojů PR. A jim to vlastně úplně jedno, jak to dopadne. A mám i samozřejmě trochu takový jako ne úplně dobrý pocit z toho, jednak z toho soudu, ale i měnily se nějak zákony, které by měly těmto haváriím předcházet, což bylo pro mě jako vlastně stejně důležité, jako dejme tomu, že se má najít viník toho. A to je ten vodní zákon. Vodní zákon, no. A tam jako některé věci se asi povedly, že se třeba zvýšily ty pokuty, nebo se tam prostě nějakým způsobem zpřesnila ty kompetence těch jednotlivých zasahujících orgánů, když je nějaká taková havárie. Ale nakonec to, co třeba si myslím, že by bylo k užitku, aby se u nás zavedl ten systém toho pravidelného jako měření nebo kontinuálního měření, tak jak je to v Německu, to znamená, že to měří někdo jako nezávisle, tak tohle u nás neprošlo a vlastně po nějaké dohodě s tou průmyslovou lobby, tak si to budou měřit oni sami na svých vlastních nějakých výpustích a zároveň to bude neveřejné ta data, což samozřejmě vždycky otevírá velký prostor jednak pro nějaké utajování a jednak prostě pro nějakou jako korupci. Jo. Takže nejsem úplně přesvědčen, že se z toho jako i z hlediska té legislativy vytáhlo, co šlo a to je i zároveň výsledek toho, že se o tom moc nikdo nezajímal a že to prostě tak nějak jako došlo prostě na tom nějakých ministerstvech do nějakého řešení, jako že můžeme si říct, že jsme teda něco změnili, ale jestli to je to nejlepší možné řešení, to teda si myslím, že spíš ne. Mm-hmm. Takže kdybych to měl shrnout, jako co to je za pocit, co to je za obraz, jako tahle kauza? O čem to vypovídá, protože pro mě je to jako obrovská metafora. Mě vlastně to vůbec nebude zajímat, jako že to udělal tenhle ten a neudělal ta to. Ta metafora je v tom, že vlastně si myslím, že lidem tolik na tom životním prostředí nezáleží ani v případech, kdy se to dá velmi jasně jako vysvětlit, o co jde. Jo? Že rozumím tomu, že se velmi špatně vysvětluje, dejme tomu, klimatická změna nebo jiné ekologické problémy, ale tady tohle každý chápe a i tak to vlastně ukázalo se, že jsou jako vždycky jiná témata jako priorita, ať už prostě u těch lidí nebo u těch, kteří mají ty rozhodovací pravomoci, u těch politiků a úředníků.
To je dobré, to mě nenapadlo. No. Mimochodem, nebudeš mít čas na rychlé pivo, že bych tě pozval? Asi můžem, jo. Jo? Ale pozor, to neznamená, že ti nepoložím poslední otázku, která je pro všechny hosty stejná a zní tak jako název tohle podcastu. Kam jdeš, Michale? Já teď jdu vlastně do Brna, to je ta moje cesta a vím, že potom, co si dáme v létě nějakou rodinnou pauzu, tak budu vlastně promýšlet, jak dál naložit tady s tím, že jsme tady na cestě do Brna, ať už profesně, to znamená, čemu se dál budu věnovat, protože tak nějak cítím, že bych něco chtěl dělat v nějakém týmu nějakých lidí, aby to bylo jdeme tomu profesionální, protože to byla jedna věc, která byla problematická v té straně zelených, že jsme prostě neměli ty peníze na to, takže všichni to dělali dobrovolnicky nebo nějaké půl úvazky a podobně. A to je samozřejmě velmi stresové prostředí, jako dvojnásobně oproti té politice, ještě víc. Takže bych chtěl dělat něco s nějakýma lidma, něco smysluplného, něco právě v oblasti taky jako životního prostředí, inovací a podobně. Nevím ještě co a zároveň chci, aby to bylo prostě s lidma, kteří se můžou věnovat jenom tomu a nemají x dalších věcí, aby se museli uživit. Jo. A zároveň uvidím, jak bude dávat smysl se třeba zapojit tady do komunální politiky v Brně. Mm-hmm. To ještě tomu taky nechávám volnost, ale na to ještě je čas. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak to ti moc držím palce. A děkuji za rozhovor. Já taky děkuji. A zpět na pivo teda. Tak pojď.